Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z DLC The Grim and the Grave, kde hrajeme za říši, tedy za lidi. Začneme pojmenováním, protože samozřejmě jste žádali o hodně jednotek. Mám tady takový poměrně dlouhý seznam, ovšem žádali jste o víceméně furt dokola ty samé jednotky. Už jsme si řekli, že hrdiny ani proslulé jednotky pojmenovávat nebudeme. Přece jenom hrdinové mají už svá hezká jména, jako tady Volkmar nebo Otto von Pupilschicht, tak Ota necháme Otem. Proslulé jednotky taky, Rozervané duše, Sigmarovi synové, to jsou krásná jména. Mám tady ale ovšem žádosti o tři pojmenování. Pojmenování o jízdu, což vzhledem k tomu, že mám jenom jeden jízdní regiment, je trošku problém, takže vezmeme samozřejmě to stylem, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Zbytek si bude hold muset počkat, až budu mít další podobné regimenty. Takže první jezdci byli jezdci Apokalypsy. Tak. My si škrtáme. Dále tam byla Namasova legie pro šermíře. Výborně. Co pak dál? Kopíníci. Legie oštěpů, výborně. Kopíníci to byl snad jediný regiment, kdo chtěl pojmenovat kopíníky. Takže za to díky. Bandité, domobraně. Bandité, to se hodí, to vypadá jak bandité. Kdyby vás přepadli někde v lesíku, tak jedete v klidu se svým vozem, tažený tu vaší starou herkou a přepadnou vás. Achillova jízda, jak říkám, hold, budeš muset počkat. Ochránci krále, šermíři. Škoda, že žádného krále nemáme. Máme císaře, ale tak. to nevadí. Flagelanti. První je vyhrál Darlon. Výborně. A opět, těch flagelantů tady bylo až. 1, 2, 3, 4, 5. Pět flagelantů, my máme jeden regiment flagelantů, tak toho budete muset počkat. A to byly co? Darlonovi. Dědáci. Možná by se mi víc líbilo Darlonovi dědci. Zajímavější. Vrabčáci, palcáty, pomsty, Lothrandova banda a sebevrazy hold. Musíte počkat chvíli. Tak, a pak tady máme... pak tady máme Falkova kohorta, který Falk chtěl... Průkopníky ještě nemáme, nebo jestli to je nějaká jednotka, průkopníci. Nevím. Každopádně ještě šel pistolníci, což asi smysl teda domobranu. Tudíž... to je debilní klávesnice tohle. Falkova kohorta. Pokud jsem to skonil, tak mě prosím tě oprav a napravíme to. No pak tady máme Areovu jízdu pro jízdu, překvapivě. A Sigmarův oddíl pro šermíře. Tak šermíři jsou skoro pojmenovaní. To je super. Už zbývá jenom jeden oddíl volnej šermířů. Zbývají nám tady kopíníci se štíty, dva kopíníci, střelci zkuší. Bandy, domobrané pojmenovaní, jestli jsou pojmenovaní, flagelanti jsou pojmenovaní, všechno je skoro pojmenovaný, takže jenom jedni šermíři, jedni kopíníci se štíty a dva kopínické regimenty, takže když tak, pište, přihlašte se, uvidíte. A hlavně vyčkejte, než budeme mít další regimenty, třeba další armádu. Tak, můžeme něco stavět? Nemůžeme nic stavět. Veřejný pořádek je 9 minus, ale plus 2 za kolo, tak to není tak hrozný. Budeme danit, nebudeme danit. Když to zdaníme, minus 2, necháme to bejt. Odklikneme kolo. Volkmar má bod schopnosti. Co dáme Volkmárovi? Volkmáre. Co pak ti dáme, ty kluku jednoušatá? Já si myslím, že bych mu dal ta síla zbraně pro ty flagelanty, čímž bychom museli, nebo byli nuceni naverbovat další flagelanty a tím bychom i vyřešili problém s pojmenováním.
Protože munice pro střeleckou pěchotu zatím jako nepotřebuju. Čelním útoku pro pistolníky, průkopníky. Průkopníci, no víš co, to je jednotka průkopníci. A kde jsou průkopníci? A zrovna s pistolníkama? Počkej. Dáme tohle z toho určitě. To by mě zajímalo. Pistolníci... Jo, počkej, a není to jako označení tý... Pichotní kopíníci, pichotní střelci, pichota pro boj zblízka, pichot... Střelci z kuše, flagelanti, kopíníci z hro... Střelci z pušek, velké meče... Rytíři na demigryfech... Jo, počkej, takže Falk chtěl až tohle, Falku, ty bláho. Průkopníci. A jo, tyhle pistolníky, no jasně, my jsme už bojovali. No vidíš to, oni jsou úplně v jiném stromě. Hele, čeče, to, ty bláho, to bude asi chvíli trvat, než se k tomu dostaneme. Kolbiště zrovna, já nevím, já nemám moc rád střelecký jízdní jednotky, teda osobně. Mě to nějak jako úplně nebere. Já třeba jako, jako netvrdím, že jsou špatný, nebo že jsou, jako že by se neměli verbovat nebo něco, to ne, ale prostě mě nějak nelákají. Tato frakce si ti vyhlásila válku, píří hrabata, to je skvělý. Hele, žádná frakce mě se nerozhodla podpořit. Je zajímavý, že tři další frakce stojí mezi náma, nebo čtyři možná tady dokonce, když to budeme počítat, stojí mezi náma a upíříma hrabatama a nikdo se mě nerozhodl podpořit. Jo, tak si to užijte, pánové, než se oni dostanou ke mně. Dobře, co chceš? Obchodní dohodu. Jasně, bereme. Bereme, musíme obchodovat, musíme vydělávat nějaká... Změnilo se magické proudění, výborně. My se musíme hlavně teďka dostat zpátky na naše území, abychom doplnili nějaké jednotky. Půjdeme do města? Nebo nepůjdeme do města? Já bych docela chtěl zahrát, protože tady mají secesionisté, tady mají ještě dvě sídla. Mají tady Eilhard a mají tady Helmgard. Obě musíme zabrat samozřejmě. Zajímavý ovšem je, že co jsem to hrál sám, tak Eilhard zabral Marienburg. A to bych docela nerad, protože je to v rámci jedné provincie všechno. A docela rád bych, aby mi to patřilo. Takže si myslím, že by bylo docela fajn tam zajet jakoby asi co nejrychlejc. Možná si změnit postavení, abychom šli rychlejc, ale nevadí. Tím se nám doplní víceméně skoro všechny jednotky. To je super. Budeme verbovat něco teďka? To máme. Já myslím, že teďka verbovat nic úplně nepotřebujeme, protože nepotřebujeme přicházet o víc peněz za kolo. To je v pohodě. Tak, tady můžeme postavit novou budovu. A to je rozhodně něco, co bychom měli postavit. Co tady je za budovy? Tady je budov, že bychom se z toho normálně možná asi po to. Tak, veřejný pořádek. Veřejný pořádek by byl docela fajn jako mít na úrovni, ale bylo by fajn mít i peníze, že jo? Ono by bylo fajn mít úplně všechno, ale to není něco, co si můžeme teďka dovolit. Tohle z toho určitě nemůžeme teďka postavit, protože potřebujeme úroveň 3. A úroveň 3 mít jen tak nebudeme, protože potřebujeme 2 přebytek obyvatelstva, to je za 2 kola, a je to docela drahý. Buď to můžeme vylepšit tohle, což dělá co? Růst a rychlost doplňování ztrát, to si myslím, že úplně jako priorita není teďka. Růst je docela dobrý. A co tady můžeme dál? Dál teda můžeme, jo, ty pistolníci jsou tady, hleďte se. Ty pistolníci jsou tady. Co je tam pak dál teda za jízdu? Říšti rytíři, a ty jsou dobří. A průkopníci a ty demigryfové. To tam někdo psal, že jsou OP. No, já zase jako nemusím úplně nějak extra OP jako jednotky, jestli to je rozbitý nějak, jestli to je až moc silný, tak jako jaký to má smysl za to hrát, že jo, když je to až moc silný. V čem je ta challenge skoro? Já bych se rád dostal k těm tankům, ty bláho. Tanka bych chtěl. Ho. No, ale asi určitě bude muset postavit kolbiště, protože ono je spojený s tou technologií, že jo? Kolbiště. Ne, konírny.
Počkej. A konírny. Aha, to je až tady. Takže jo, ale dobře, tak stejně musíme postavit tohle. Odemyká pistolníci. A pistolníci, jak jsou na tom? Vysoká rychlost, přesunuté postavení, slabá proti zbroji. To je v podstatě lehká střelecká jízda, no. Přesunutý postavení, ty by byly spolu s domobranou. Co jinak bychom mohli postavit, jinak bychom stejně nemohli postavit. Jinak bychom tady postavili nějakou tuhle budovu. Přemýšlím to, a nebo teda jednotky vylepšit. Možná bychom měli mít trošku jízdu. Jo, hele, postavíme to. Nebudeme se s tím moc pádat tady. A musíme se dostat do Eilhartu, dřív než se tam dostane Marienburg. Jedna jsme se tam měli dostat už dřív. Dobrý, drtičí lebek, frakce smetena ze zemského povrchu. Nebo z povrchu zemského, výborně, lepkobeři taky. Tím jsme přišli o nepřátelé, ne? O spoustu nepřátel jsme přišli. Můžeme obchodovat s někým ještě? Předpokládaný obchod. Můžeme s Marienburgem, proč nebojujeme s Marienburgem, teda nebojujeme, proč neobchodujeme s Marienburgem, respektive se Styrlandem. Vývoz clo, my můžeme vyvážet clo, to je výborný. Člověk by neřekl, že se dá vyvážet clo. Styrland. Tvoje požadavky, počkej, předpokládané příjmy. Tady to úplně teda nechápu, já dostanu teda 56, nebo oni dostanou 56 a já dostanu 136. Odmítli, dobře, nevadí a zkusíme ještě ten Marienburg. Tento asi ale taky nebude, ne dohodu. Aha, to vůbec nechtějí, tak nic. Tak nic, helejte se, tak nic. My, no do prkínka, on je tam les, my tam nemůžeme. To bychom se z toho teda picnuli, ale prosím vážení. Můžeme tady takhle se nalodit asi a pak vylodit. Nebude to snažit to... Počkej, a nemůžeme jít. Nemáme nějaký... postavení pochodové. Nemůžeme zautočit v pochodovém postavení, to je jasný. Doufám, že se nepozvracejí všichni. Tak, výborně, na příští kolo budeme mu teda muset zautočit. A jaký to má ještě nedostatky? Vitalita v bitvě unavená. No, protože hoši tam pospíchají do boje a pak budou unavení. Dobrý, nic, v pohodě, jdeme dál. Bestie se nám tady vydali na pochod. To je v pohodě. Aldov, veřejný pořádek, nájezdy, sakra, sakra. Minus jedna, dobrý. To není tak hrozný. To není tak hrozný. Můžu už, počkej, a můžu už zautočit rovnou? Co to, o to? Co to je za blbost? OK. A? Prostě, to nemá cenu řešit tyhle věci. To bych se akorát u toho zbytečně rozčiloval. A to sám nechci. Tak, teď můžeme vylepšit Altdorf. To je super, protože nám to jednak přidá obrovskou obranu. Jinak nám to přidá pořádek, růst, příjmy z budov, příjmy v přilehlých provinciích. Ale hlavně nám to odemkne tuhle pozici, takže to je věc, kterou určitě postavíme. 4 kola to bude teda trvat. Tohle mě teda jako vyloženě dostalo, že on útočí na Grunburg. A víte, co se stane? On to někdo zabere určitě, než tam dojedu, ty bláho. Lamači krků, zničení frakce. Grunburg záplavy ještě, to je bombastický teda. Grunburg je na tom teda tak blbě. Co on má za armádu? A co tady je za armádu? Tady je armáda, že o to přijdeme, ale. To je skvělý Volkmar, ale neumíš chodit. Co uděláme s Grunburgem? Co kdybychom tam naverbovali šlechtice, naverbovali nějaký jednotky?
a odradili tady pana Bestii, aby šel do háje. Eldred Aldrich, protože já fakt nepotřebuji, aby mi teďka tady Bestie dělali takovýhle bordel, jako. Leonard Ludenhover, slepý. Hele, to není jako zrovna věc, kterou bys měl dávat do svého životopisu, když se hlásíš o pozici generála v říšské armádě. No, není dobrý, to ti povím, velkodušný. Nerozhodný, to taky zrovna není ideální, hele. Hezký, to je fajn, ale až budeš na modní přehlídce. Normálně mi vezme na toho velkodušního, že tady jako moc na výběr není. Příjmy ze všech budov 5%, slepý. Obrana, útok zblízka. On je slepej, takže útok zblízka je vyšší, tak asi díky tomu, jak zběsile máchá, protože nevidí. A obrana minus 3, protože nevidí, tak ho všichni dostanou. Veřejný pořádek plus 1, hele, to není špatný. Všichni se chovají líp, protože Owen je prostě hezoun. I když teda nevím, kde to vzali, ale nerozhodný. Náklady na stavu plus 4 pro všechny budovy, ty vole, tak ty jsi nezaměstnatelný teda. Tebe nikdo nezaměstná, Wolframe. Wolfram Flus. Já nevím, Eldreda, anebo veřejný pořádek je super, hele. A navíc je levnější než Aldrech, ale zase to je arcilektor. Arcilektor a tohle je šlechtic normální, klasický. Každý další navedovaný šlechtic zvýší náklady na udržování tvé armády o 2%, celkové náklady na 319. Zvýšit na, ale z čeho na? To by tam jste mohli taky napsat jako, že z, já nevím, 299 na 319. Ty bláho, to je rozhodování tohle. Dáme veřejný pořádek, to bude lepší. Příjmy ze všech budov plus 5%. Takže zase budeme na mizině teďka. Já chci vidět, co dělá arcilektor. Šlechtici už máme, já chci vidět, co dělá arcilektor. Mě fakt zajímalo. I serve Sigma. Běž do toho. Nejeď tady moc, máme 3420, to si moc toho nepořídíme. A co si pořídíme? Počkej, co on má za armádu? Ungory a tady bude mít něco podobného. Možná nějaký minotaury, protože to je kazerak. Dobře, tak bychom mohli pořídit nějaký kopíníky, ne? Asi. Jo, sakra, můžu použít jenom dva regimenty. Kurník, co já mám v tom hradu, v tom Grunburgu? Kušníky, kopíníky se štíty a šermíře. Tak dáme jednoho šermíře a jednoho normálního kopíníka. Dobře, pistolníky, to by bylo fajn, ale ne, peníze. Dobrý. A ono, stejně se to nestihne naverbovat. Teďka. No, možná odradí, aspoň ten pitomej hrdina ho možná odradí. Jo, on útočí až tady z toho. Ježišmarja. Hro, proč mě tak trápíš? Proč mě tak trápíš? Proč to nemůže být jednodušší? A logičtější hlavně. Tak. Máme jasnou převahu, secesionisty smeteme z povrchu, tady teda mají sice dvakrát jízdu. Střelců mají dost, to není dobré. 17, zkusíme štěstí. Cítím se šťastný, zkusíme štěstí. Nejsem šťastný, asi proto jsem nevyhrál ani ve sportce, takže zahájíme rozmisťování. To je bomba, oni jsou na kopci, ale není tady žádný lesík, to je bomba. Tak to je fakt suprový. To jsem potřeboval. Tak. Šermíře, namasová legie, ochránci krále a Sigmarův oddíl. Se přesunou do čela. Vy, jako vždy, budete tvořit nárazovou linii. Super. Naši kušníci, který si zatím nikdo nepojmenoval,
Vaše chyba. Ty máš vždycky nejvíc zabitejch, jsou to nejlepší jednotky. Střelci obecně. Ale jak myslíte? Jak myslíte, když je nikdo nechce? Tak. Naše hrdiny se dáme klasicky sem. Kopíníky. Kopíníky se štítama. Proč ne? Si taky zabojujou. Kopíníci sem. Kopíníci sem. Flagelanti. Flagelanti. Sigmarovi syné. Syné, ty vole. Syné, samozřejmě syné. Synové. Tak, naše hlavní armáda. Helejte se. Vidíte to, pánové? Falkova kohorta a bandité. Vy byste se mohli... Nemohli, tady je konec mapy. Nic, půjdete prostě pěšky normálně tady takhle bokem asi třeba. A jedno. Tak. Jo, vidíte to, on je tady. Hnedka, takže tak. Tak. Vaše rozkazy jsou takové, že půjdete. A armádička už, to je aspoň armádička. A, je zní války. Jak to tady má rozhozený? Vlevo má jízdu. Nebo na svém levém křídle. U nás vpravo. Oni jsou pěkný, oni vypadají v podstatě jak kyrysníci, no. Lehká jízda. To je trošku problém. To je trošku problém, trošku velký problém. Palte, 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 palte! Jízda, útok! Stáhněte se. Tady se to děje teda tak trošku ne úplně podle představy. Ale proč jdete takhle pitomně z boku? Tak se takhle otočte třeba. Střelci na střelce. Ty bys mohl jít sem. Vy byste to mohli vzít tudy. Jízda by to mohla vzít tady na ty střelce třeba, protože domobrana si poradí s těma len s těma. A to je naprt. Přesuňte se, pánové. Tak. Ohnivá koule, kam sešleme ohnivou kouli, sešleme ji tam. Aaaa, tref se! Nice! Haha! Výborně. Zautočte kopíníci, kopíníci, útok. Aaaa, nasteč! Zažeňte. Je spíš jenom kvůli tomu, abychom je zahnali. Jízda. Zase udržíte vzdálenost od nich. Crossbows stát. Výborně. Charge. Palte. Běžte. Tak. Co to je, posílení?
Pojď, dělej. Tak a zautoč. Pojď sem. Tak. Pál. Šermíři stáhnout, kdo to tam umírá, namasová legie, stáhnout se, nahradí jako kopíníci. Tak, další kopíníci, sem. Domobrana už je v klidu, tady mi kosej je jízdu zase, ta zautočí na tyhle kušníky. Výborně, sakra, flagelanti to schytali. Rozervaný duše to schytali. Od toho jejich bose. Kde je náš boss? Tady je náš boss. No, to není úplně boss, ale... Tady bude masakr. Vítězství. Super. A i nemusíme strávit už čas, protože to je útok na osadu. A stejně všichni pomřou. Výborně. Trošku příliš velké ztráty v rámci těch flagelantů, teda to mě teda dostalo. Výborně. Super. A sídlo obsadíme. Tak. Styrlandská pomsta. Domobrana svobodné kumpanie. Haha, další proslulá jednotka. Aby jsme náhodou z té Volkmarovy armády pak neměli brzo jenom proslulé jednotky. Jaky nebylo úplně marný. Tak, doplňujeme stavy hezky. To je výborně, a pak se vydáme na Helmgard. Když možná bych se vydal prve na ty bestie, na Kazraka, trošku ho jako zase poslat někam do háje, ať tady neblbne. Ty vole, co tady blbneš? A nebo dá se nějak pomocí diplomacie, máme, počkej, koho tady máme? To je ten Talabekland, případně Visenland. Talabekland a Visenland. Pánové, vy teda tady sousedí, třeba vy, nemáte zájem teda o něco? Obranné spojenectví. Předpokládám teda, vzhledem tomu, že jsem tu diplomaci tady nikdy nějak takhle jako ještě jsme s ní nehráli, protože zelenokošci a bestie zrovna nejsou silní v těchto ohledech, tak předpokládám, že využíváním těch různých, jako nebudeme na vás útočit, obranná spojenectví, vojenská spojenectví a takhle, se zlepšují ty vztahy, plus samozřejmě obchodování a tak dále, čímž se blíží člověk spíše k tomu, k té možnosti dát pak tu konfederaci. Zkusíme dát obranná spojenectví, střední úspěch nebo střední šance, pravděpodobnost na úspěch, což není špatný, platit mu nebudu, nemám za co, nebo nemám čím skoro. Tak zkusíme, odmítli nabídku, nevadí, zkusíme ten Visenland ještě, to je taková malá zemička, to bychom začneme spíš s takovýma těma menšíma provinciema, zkusíme je dostat na naše. Jejich nabídky, přidat se války proti secesionistům, jejich požadavky 100. Já nechci ale, aby se přidávali do války, já nepotřebuji, aby se přidávali do války, já nechci jim platit. Já chci obranné spojenectví, tak, odmítli, dobře. Otázka je, jestli vyloženě musí mít nějaký důvod jako to, k tomu, že třeba já když válčím, řekněme, s těma secesionistama, tak vezmou obranné spojenství jako opravdu jenom nutnost se přidat do války proti ním, anebo jestli to berou jako v obecní rovině, jo, tak budeme kámoši a když ti někdo dá přes držku, tak my dáme zase někomu přes držku. Jinak Aldrechta můžeme přesunout asi jenom na správce státní poklady, což udělá co? Příjmy ze všech budou v plus 5%, produkce, obchod, no to, jo víš, to není špatný, což by nám mělo trošku zvednout snad. Ne, tak dobře.
Volkmar? Volkmare, co ti dáme? Hele, já už ti možná dám toho zcestovalýho, to je fajn. A pak možná válečního oře, to už by taky bych asi chtělo. Dobře, a o to má ohnivou kouli. Prvotní hybatel, náklady pro nastavbu budov jsou modifikovány o mínu, že se nasadit vlastní pro... Já to bych ho musel nasadit. Já ale o to spíš chci jako bojovýho hrdinu. Takže ohnivou kouli. A uvidíme, co udělají tady ty bestie. Snad nezautočej. A útočej. Tak, to není dobrý. To není dobrý, to jsem přesně čekal. A bohužel se nestihli postavit ty jednotky samozřejmě. A mají minotaury, to je hodně blbý. O, bude hodně blbý. Zkusíme si zabojovat. A to jsem dost možná prosral. A zbytečně jsem přišel o 800 zlaťáků, protože jsem tam naverboval hrdinu. A dost možná jsem přišel asi i o těch dalších 800 zlaťáků za ty jednotky, nebo 700 vlastně. Protože to se mi asi nevrátí, co? Tam asi není žádná možnost jako reklamace, že bych zavolal do náborového střediska. Prosím vás, jste mi neposlali kopíníky. Tam už nebyla osada, oni splundurovali bestie. Já bych chtěl vrátit peníze. Vrťte mi zlaťáky, nebo na vás pošlu Volkmára. No, co my můžeme dělat? Jestli je teda pravda, minotauři si nestvůrná pěchota, tak to asi na tom mít vliv nebude. Že? Někdo říkal, že v lese se hůř bojuje, ale to asi neplatí pro tyhle ty jednotky, nebo tyhle typy jednotek. My jediný, co můžeme se pokusit dát co nejdál, třeba na kopec sem, co nejvíš. Tím pádem oni budou víc unavení a teoreticky my bychom měli mít nějakou výhodu. Já bych to viděl tak, že střelce, teda ty kopíníky se štíty dáme dopředu. Šermíře dáme na boky. Klasika. Možná to dáme takhle na křivo rovnou. Co? A rovnou to takhle dáme. Tak. A střelce bychom mohli dát teda jako dopředějc. Protože stejně budou střílet dřív, mají dosah. Zajímalo by mě, jestli se ten dosah zvyšuje tím, že jsme postaveni na kopci. Jestli to ta hra bere v potaz nebo ne. A samozřejmě hrdinu, ten nám jako teda ve výsledku pomůže asi trošku, otázka je jak moc. A počkej, ten druhý hrdina je v rámci čítý kumpanie, nevím, pustíme to, ono bude trvat, než oni dojdou. Co oni mají za jednotky? Nemají střelecký jednotky, což je naše výhoda. Mám ke pocit, že nemají střelecký, jo, měli tam vlastně střeleckou jednotku, měli tam jednu střeleckou jednotku, ty Ungory tam měli. Mají hrdinu Kazraka. S tím si bude muset poradit náš hrdina. Problém je, kdo si poradí s minotaurama. S minotaurama by si měli poradit kopíníci. Je dobrý, že všechno má štíty. Takže máme bonusy k obraně. Oni jdou vycházkovou chůzí, jo, takže si za stolik neunavěj. No my to zatím teda pustíme a uvidíme. Minotauři teda se přesouvají, oni nás takhle jdou opíčit, jo. To je bomba. Helejte se. Ne, move out! Střílet. Tuhle jednotku tady necháme, ta jednotka je tamhle. No, teď máme target, tady máme target. Oni se když tak pak stáhnou. Tahle armáda je hlavně dost daleko, ty minotaury poslal hodně teda. Nice. Hezky je to trošku zastavilo. Palte další salvu! Možná bych tam měl poslat i ten druhý regiment, aby střílel, protože ta jejich armáda je dost daleko ještě. Takže pošleme ještě druhý regiment, aby po nich taky střílel. Oni jsou sice v lese, takže jim to zřejmě přidává trošku obrany. Ne každá šipka z kuše zasáhne. A
a doletí až k ním. Ale je to lepší než nic, tady už se blíží hlavní voj. Pánové, sformujte se. Protože se blíží hlavní armáda. Mám takový pocit, že tady něco chybí. Jo. Chybí to, že jsou všichni neviditelní teďka v lese. Takže se vrátíme asi zpátky. Protože už je nevidíme, což je docela nevýhoda. Tak, zkusíme to trošku urychlit. Doufám, že je nespatříme až tady takhle. Dá se tady nastavit? Jo, je tady bylo. Válečný pokřik. Problém je, že je nevidíme. Což je škoda, protože bychom... Přesně na ten dosah je tam. A... Trošku popojdeme. Zkusíme zasáhnout. Palte, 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 palte! Už to lítá, už to lítá. Aspoň jednoho, dva, kdyby sejmuli. Útok! Palte sem! Sem útok! Sem! Na střelce musíme pálit. Na kazraka. Střelci na střelce. Tak. Ne, žádný ústup. Sakra. Už ustupujou. No, ty minotauři nás sejmou, to je F. F. Prkínku, pičkej. Zapnou tady, že bude zblízka. Ještě musíte... Oni mají dva? Ne, jeden střelecký regiment. Ty minotauři nás tady úplně totálně, ale... Co kdybychom zautočili kuštíkama na zblízka na tyhle střelce, protože ty střelci mě docela štvou, útočí na ty naše. A ty naši střelci jsou tady skoro k ničemu. Střelci zdrhaj. Kopiníci zdrhaj. Je to špatný. Cože? Aldrech. OK, rodiči tě asi neměli rádi. No, druhý střelci zdrhaj, všichni střelci zdrhaj. Ten si to schytávají dozad. Proti komu bojují? Proti pitomým Ungarům, ty bláho. Šermíři. Vy jste teda k ničemu. Takový vyrovnaný boj, no. Už všichni zdrhali. Rozhodná porážka. Minotauři nás dostali. Kdyby neměli minotaury, tak by to bylo lepší. Takže jsme přišli o 1500. Počkej, možná ty peníze se mi vrátily, jak tak koukám asi. Tolik jsem neměl. Za ty verbované jednotky. Tak dobře, tak o 800 jsme přišli za toho hrdinu, což je teda, by bylo pitomý. To přiznávám. Nemusíte mi to teda připomínat v komentářích. Ach jo. Marienburg je tady. Já jsem to říkal, že mi to zaberou. Nebo to budou chtít zabrat. Ten Eilhard. Takže to jsme vychytali. No a teď bude muset přijít velká pomsta. Oni to... Vidíte to. Goros srdce rval, odhalili jsme naše... Jsme vojsko, ale bez ty... Jo.
Jasně. Vidíte to? Já když jsem to hrál sám, tak já jsem zaútočil na ty bestie primárně, čímž jsem teda nestratil Grunburg. Ovšem ztratil jsem Eilhard, protože si ho zabral Marienburg. Teď otázka, co je lepší. Asi takhle je to možná lepší, teda samozřejmě, kdybych tam debil nekupoval za 800 toho hrdinu. Protože kdybych ztratil Eilhard Marienburgu, tak ho těžko můžu získat zpátky, jenom dlouhodobě, buď to bojem nebo diplomací. Ale když ztratím ten Grunburg, tak ho můžu znova vybudovat. Jasně, no, přišel jsem o ty budovy a všechno, teda to je nemilý, ale jakoby z toho, nevím, no, asi je to možná lepší takhle. No, každopádně, já vám pro tentokrát, ježišmarja, to je hodin. Děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. Příští díl bude věnován pomstě bestím, protože to si dovolili teda moc, to si dovolili teda hodně. A my vyrazíme na tažení proti bestím. Tak já vám ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.